Martine, máte za sebou první přípravný zápas, jak byste ho zhodnotil? No, byl to zajímavý zápas, tak samozřejmě po 14 dnech je to takový, bylo to takový urputný, takový ubojovaný, ale ten začátek vlastně jsme, myslím si, že jsme měli převahu, ale dostali jsme dva góly, takový si myslím nešťastný docela, a potom jsme se nám podařilo před koncem první třetiny vlastně dát na 2-1. Od druhé třetiny jsme zase měli dost šancí, a tak aspoň, že se nám to podařilo takhle otočit. No. Byl to takový urputný první zápas, no, přátelá. Jste hodně rádi, že už končí to období, kdy se pouze trénuje a už se budou hrát i zápasy? No, tak je to lepší, no. Tak je to zpestření přece jenom, protože teď jsme víceméně trénovali mimo jednoho dne dvoufázově na ledě a do toho jako posilovny, že jo, a trošku jsme potřebovali honit kondici, takže je to určitě zpestření. Od příštího týdne už začínají dva zápasy, pokud se nemýlím, a tak už ten rytmus zase bude zápasový. No. Jak moc cenný je ten obrat, který jste předvedli? No, tak je to dobrý, tak aspoň, že jsme si dokázali, tak samozřejmě já si vlastně myslím, že vlastně od začátku zápasu jsme měli hodně kor, v první třetině jsme tam měli dost tutovek, ale neproměli jsme šance, no tak to bývá, že potom soupeř odskočí na dva góly, a jak jsme sami viděli, není to sranda, protože oni hráli takovej urputný hokej, dobře bránili, prostě i do spuku si myslím, že se docela jim k ním odráželo, a takže jsme rádi, že se to povedlo otočit. Samozřejmě možná si někdo myslel, že to bude nějaký jednoznačnější utkání, ale jsme rádi, že jsme ho nakonec po tom průběhu ze začátku první třetiny jsme to takhle otočili na 3-2 aspoň. Poprvé jste si v zápase vyzkoušeli nová pravidla. Jak moc velký nezvyk bylo širší koncové pásmo? Tak před začátkem zápasu tady byl vlastně rozhodčí Turčan, tak nám k tomu řekl nějaké určité věci, které vlastně rozhodčí čárovi budou pískat tuto, hlavně u toho icingu, a jak to nebudou, no. Je to samozřejmě, je to kor pro obránce, si myslím, že to bude takový jiný, ale vypadá to, že si na to zvykneme jako celkově ty týmy rychle, protože když tam bude jednoznačný vlastně jednoznačně obránce dřív za modrou čárou, tak víceméně by to měli pískat, takže bude to jiný, ale prostě musíme si zvyknout. Co tam posunutá modrá čára? Vy jako obránce, cítil jste třeba ze začátku zápasu, že jste se ještě stavil na tu starou modrou čáru? To spíš dneska už ani tak ne, jako spíš ze začátku, vlastně když jsme šli na led před těma třema týdnama už skoro, tak ten první týden jsme z toho byli docela jako prostě takový nesvý, protože víceméně ten metr, já nevím, metr a půl středního pásma je hodně znát, a bylo to opravdu jiný, ale tak postupem času teď máme víceméně do ligy ještě, já nevím, přes měsíc skoro 5-6 týdnů, takže na to si zvyknem. Jak vy si užíváte ten návrat na led, který dobře znáte? No, tak samozřejmě je to příjemný, no, tak přišla i dobrá návštěva, což je super, že přišlo tolik lidí a na první zápas, no, a budu se snažit jako celý tým, aby jsme odváděli dobrý výkony a vyhrávalo se tady, jako se vyhrávalo před třema rokama v první lize, a aby jsme udělali maximum pro to, aby byla sezona co nejdelší a s úspěšným nějakým koncem pro všechny, no.